Období adventu je obdobím očekávání narození Ježíše Krista a také obdobím setkávání. Letošní druhou adventní neděli měli občané Brantic a Radimi možnost nasát předvánoční atmosféru na malém setkání na náměstíčku před obecním úřadem v Branticích. Zvonička pro štěstí sloužila nepřetržitě po celou dobu adventního odpoledne a dotyčnému, podle pověry, stvrzovala nejen štěstí a zdraví po celý příští rok, ale mnozí, a to hlavně děti, si zvoněním na zvoneček pojišťovali na dílku od Ježíška na Štědrý den. Pro jistotu. Ale pozor, informaci, co kterému dítěti o štědrém večeru dodat, získá Ježíšek prostřednictvím Ježíškovy pošty. Ta funguje tak, že si děti již předem připravili ve škole a školce dopisy s přáními a dnes hodí obálky se zpáteční adresou Ježíškovi do této poštovní schránky. Na památku dostali děti od obce zdobené perníčky. Poštovní schránka praskala ve švech. Sešlo se celkem 65 dopisů. Obecní úřad odešle hromadně dopis Ježíškovi na boží dar. Přáníčka, opatřená speciálním Ježíškovým vánočním razítkem, dostanou děti zpět. Už se těším, andílku, na vánoční nadílku. Chci být hodný, moc a moc, vydržím to do Vánoc. A pak zase malinko, budu zlobit maminko. U příležitosti adventního odpoledne otevřeli malý prodejní stánek i maminky z Branticko-radimského klubíčka. Kromě připomenutí některých vánočních tradic nabídly šikovné maminky návštěvníkům různé dobroty a malé dárečky. Pro zahřátí si návštěvníci mohli u Dagibaru vybrat vánoční punč, čaj nebo grog. Bude rozsvícení stromečku. A ještě? Ohňostlo, já viděl jsem všichni hasiči asi ho budou odpalovat, aby nechytli něco. Před rozsvícením vánočního stromu zahráli na lesní roh a trubku sourozenci Harazimovi a pak už nadešla očekávaná chvíle rozsvícení vánočního stromu spojeného s ohňostrojem. Adventní odpoledne na náměstíčku je pomalu u konce, ale program adventní neděle v Branticích pokračuje adventním koncertem v kostele Na Nebevzetí Panny Marie. Také tady dostali příchozí perníčky na památku.
Uslyšíme skladby v podání ženského komorního sboru Staccato a pěveckého sboru Legato z Krnova pod vedením magistry Zdeňky Odstrčilové. Klavírní doprovod Zdeňka Mičanová, na varhany hraje Jiří Foltín. Dobrý večer. V této chvíli jsme zase v tom našem adventním čase a tento kostel je otevřen právě vám všem, protože zazní adventní koncert, zazní nádherné skladby jak pěvecké, tak varhaní. Jsem rád, že jste tady v tomhletom počtu, protože určitě je důvod dvakrát se radovat, když zpěváci vidí vás, vaše tváře. Doufám, že v srdci si odnesete krásný zážitek. Pan starosta nakonec poděkoval všem účinkujícím a paní Haně Kašinkové za výzdobu kostela. Přeji vám jménem svým, ale taky zastupitelstva obce Brantice a pracovníků obecního úřadu šťastné a veselé vánoční svátky, hlavně klid a pohodu v rodinném kruhu, v kruhu přátel, známých, kamarádů a hlavně hodně štěstí, zdraví, pohodu a mír ve světě v roce 2016. Děkuji.